Ne, já tě filmuju. Ty mě filmuješ? Jo. Ježišmarja, no to bude. Ale poletí to je dobře. No. No. Akorát, že hele, já budu tady hodiny a hodiny trénovat. No. Uh-huh. To se nedá nic dělat. Tak to no. Nastartuj. To takhle blízko nebude chodit. Já jdu dál. Chovám se tady za to. Thank you.